Tak ahoj, já jsem Bartik, vítejte u dalšího videa, tentokrát mi z inzerty.cz od Davida přišel další inzert a momentálně se podíváme, nebo tentokrát se podíváme na inzert pro moji relativně jako oblíbenou, nebo kdysi dost oblíbenou hru This War of Mine, desková hra, včetně obou rozšíření. Já mám tu hru zabalenou v těch původních krabicích protože jsem se k ní už hrozně dlouho nedostal a v podstatě od té doby, co vyšlo tohleto rozšíření v obležení, který jsem si jako chvilkově zahrál, tak jsem od té doby na to nesáhl vůbec. To znamená, fakt jsem to jako dlouho nehrál, nemám tu hru obalenou, ale bylo by fajn, protože potřebuji trošku snížit nebo zvětšit prostor v Kalaxech, tak by bylo fajn si těch dvou malých krabic bavit a dát to všechno do té jedné. Což by se mělo pomocí tohoto insertu, který tady mám vysypaný v krabici, opět zase v té obligátní zelené barvě snad podařit. Já jsem dřív na Zatrolinkách vydražil ještě tohleto od někoho, nevím od koho jsem to tam tenkrát koupil, tohleto jsou takový ty přehledové karty. Já nevím, jestli znáte This War of Mine, ale jsem si dáte tu kartu té postavy a jsem si dáváte ty stavy jako nemoc, žízeň a hlad, takhle. Tak mám 4 takovýhle taky vytištěný z 3D tiskárny, nicméně tady mi přišly taky. To znamená, je mám i tady v tom, takovýhle trošku jiný, tak uvidíme, který nakonec použijeme. Mně se ty barevní docela líbí, protože rozlišují ty hráče, ale uvidíme, jak to bude, tohle to dám zatím stranou. Já tu mám sebou iPad a mám tady nějaký návod, který je na stránkách inzerty.cz přímo u toho inzertu k dispozici a je na něm popsaný, co by se do kterých těch konkrétních jako přihrádek mělo dávat a je to tady i s fotkama a je to tady udělaný tak, abyste poznali, jako jak to máte o tom složit do té krabice, takže jsem na to celkem zvědavej, jak se mi to podaří, pak se případně kouknem tam ještě na nějaký video, jak to vypadá v té krabici složený, ale budeme muset začít od začátku a rozstřídit to. Problém je, že já prostě tohleto jako bude docela jako nadlouho, protože jsem to dlouho neměl rozbalený, takže já když tam bude někde nějaká těžká jako nuda nebo něco, tak to zkusím nějakým způsobem přeskočit a nebo nějak vystříhnout, ale zkusíme to nějak vybrat a udělat to. Tady to bude asi jednoduchý, to je velká krabice. Já se to tady ten iPad takhle postavím, abych na to trošku viděl. Protože tohle asi jasný, že je tohleto, protože tohle je jako nejtlustší. Já nemám metr. A je to napsáno všechny karty v rozšíření obležení. Já to zkusím takhle vyndat. Já si tady zatím hodím takhle ty deníky, ty mapy a tyhle ty věci takhle vždycky do krabice. Ty brdě, já to mám rozházený. Jo. Jak už jsem říkal, tak já nemám karty obalený. Takže by to mělo být v pohodě, ale každopádně inzerty udělané tak, aby se dali použít klidně obalené karty, takže s tím nemusíte mít jako žádný stres. Pokud máte obaly, tak to můžete bez problému použít. Já to nebudu teď narovnat, jo? Což je teda jako hnus, ale bohužel to by nám trvalo strašnou dobu, když to má rozházený. To je ta nevýhoda toho, když skladujete hry na stojato a nemáte v žádných inzertech. Takže tohle to by mělo být úplně v pohodě. Jo, to znamená, první krabička, ta 40 mm, by měla pojmout všechny karty z rozšíření v obležení. Když na to koukám, tak na první pohled, tak jako v nějakých tlustších obalech by to bylo asi jen tak, protože těch karet je tady opravdu ranec, to vidíte, jako tady hodně, takže nevím úplně, jak by to vyšlo, ale snad, jo. Tak, tady jsou figurky. Figurky dám úplně na stranu, protože oni tady mají takovýhle zvláštní special tray a do tohohle toho by se měli dát, ale já nevím úplně přesně, jakým způsobem se tam budou dávat, takže to zatím dáme na stranu. A včetně figurek, který vyberem ze všech ostatních jako těch, ze všech ostatních rozšíření a teď nám v té krabici už tady toho úplně tolik nezbývá. Mohli bychom se podívat na ten návod, co tam je, a nebo ne. Já tohle to přeskočím a půjdeme po těch krabičkách. To znamená, já otevřu i tohle rozšíření, takhle tohle hodím někam dozadu. Tady mám dokonce ty obálky, tady jsou scénáře, protože tohle je to scénářový. Tak tohle to hodíme takhle do víka. Tady zase opět nějak dáme ty karty dohromady. Tady už nevím úplně přesně, jestli se to nebudeme muset nějak třídit. Figurky opět zase dáme mimo. Dáme je tam potom do toho a tady toho teď už taky tolik nezbývá. Většinou jde o žetony a o karty. To dám takhle na stranu. Teď vemu základní hru. Tak opět z toho vyndám deníky, herní plán. Tady tenhle je ten veliký, to je ten hlavní, kde máte ten svůj dům.
tady nějaký scénáře, tady mám nějaký moje save karty, herní deník, tady to mám aspoň trošku nějak napytlíčkovaný. A myslím si, že teďkon podle tohohle toho už by to mělo jít rozstřídit. Tak, to znamená lokace. To znamená lokace. Kdybych já věděl, co jsou lokace, tyhle. Ona naštěstí, tato hra to má docela jako solidně ty karty popsaný na tom rubu, takže já je trošku nějak jako zkusím rozstřídit. Já si totiž nepamatuju. Jo, už mám lokace. Tak, našel jsem karty lokací a na ty bychom měli použít 20 mm ten, to znamená, to bude polovičně až tenhle, to jsem si měl možná vzít nějaký metr. Ale to bude tohleto. Tohleto, který nemá žádnej mezi stojánek v tom. To samý by mělo jít na karty průzkumu. To znamená, to je tenhle ten. Karty průzkumu máme tady. Takže to by mělo jít sem. To samý se potom veme, když tak z těch rozšíření. A to samý by mělo jít ještě na farmáře jedno. Tohle to je menší. Omlouvám za ten hluk, to bude jako docela hustý. Tohle to je menší. Tohle je taky menší. Tohle je ono. Tak, to samé je na farmáře, ale farmáři ty jsou v rozšíření, v příbězích města Sutin, pokud se nemýlím. Takže ty musíme najít někde tady. Ale já nevím úplně přesně, který ty karty k tomu patří. Takže to možná budeme muset nějakým způsobem nejdřív rozdělit, tyjo. Já si totiž nepamatuju úplně přesně, který ty karty. A nevím, jestli to nejsou totiž ty jako zboží a tak, tyjo. Asi si myslím, že to je tohleto, tyhle. Si myslím, že jsou to ty karty zboží. Ty tam půjdou, ale ono by se to dalo zjistit z pravidel, že jo. Jo, počkej, teď já koukám na špatnýho toho. Koukám do špatných pravidel. Tak, farmáři. 7 karet farmářů a 15 karet zboží. A já nevím, jestli to zboží je tady. Já si myslím, že ty farmáři budou k tomu zboží. To znamená, tam budou ještě ty různý karty, ty střešní zahrádky a takovýhle věci. To jsou věci, které jsou tady. Skříž uprchlíků. Ty a já. Jo, tohle to jsou. Jo. Ono je to naštěstí tady oddělený. Farmáři. To ještě dáme sem teda. Dáme to k tomu zboží. Já doufám, že to k tomu patří. Myslím si, že jo, teda.
Tady v tom mám velký bordel. Tak, myslím si, že to by snad mělo být v pohodě. To znamená, to máme farmáře. Potom ten samej, akorát rozdělený na dvě, budou chodby a místnosti. To si myslím, že je tohleto. Jo, tenhle ten je rozdělený na dvě půlky. Chodby a místnosti mám tady. Že to je docela v pohodě. Že tady jsou místnosti. Tady jsou chodby. Tak, pak je rozdělený na tři. Takovýhle zvláštním způsobem, tady je jedno hodně tenký a dvě tlustší. A to by mělo být pes a kočka, zoufalá opatření a ty a já, to jsou ty jednotlivý scénáře, nebo respektive ty moduly. Jo, tady je kočka, ta bude ve svým vlastním s tím psem. Tak tady je ty a já. Tady jsou zoufalá opatření. Takže to si myslím, že je taky v pohodě. Už tam začínáme mít docela bordel. Tady ještě ty a já. Musím si to tady trošku takhle rozdělit. Tak, to by bylo v pohodě, já tady někde ještě budu mít toho psa, že jo. Ten bude. Jako nevím, z který tý krabice jsem ho vytáhl. A nebo ho mám možná v té úvodní. Až najdem, tak ho budeme muset do toho doplnit do k té kočce. Tak, další poslední bude ten, co má těch hodně. To máte tenhle ten. Kde je to hodně docela? Tam je epidemie. To mám tady. Jsou ty scénáře. Pak jsou tam uprchlíci, ty jsem tady někde viděl. Uprchlíci. Těch je docela dost, tak to máme do toho většího. Další by tam mělo být ještě bok po boku a krvavý sníh. Bok po boku, těch je docela málo, tak to se vejde do toho slabýho. A krvavý sníh mám kde? Jsou ještě uprchlíci, ty. Tady mám ještě uprchlíky. Tak ty ještě přidáme sem k tomu. Tak, tohle to jsou noční nájezdy. Tady jsou ještě uprchlíci. Jsou taky ještě sem teda. Ty už se mi sem pomalu nevejdou. Jo, počkat, to máme blbě. To je takhle. To je ty uprchlíci. Těch je tady hodně, tyjo. To bych byl zvědavý, jako jestli by se to tam vešlo v obalech. A ještě musím někde teda najít.
ten krvavý sníh a ten si myslím, že jenom asi tyhle ty dvě. Takže to je jako v pohodě těžce. Myslím, že už asi nic jiného není. Jako z toho krvavého sněha. Tady jsou nějaký zvláštní postavy, klasické postavy, tohle to už jsou noční nájezdy, obyvatele, to už jsou věci, které se klasicky míchají dohromady. Tady je jedna poslední záchrana, tady jsou karty kapitol a nějaké události, to je taky v pohodě. A tady jsou taky ještě úkoly nějaký kapitoly. Takže to vypadá, že tohle to máme taky v pohodě. To znamená, že tohle máme asi v pohodě. Takže tyhle ty bychom možná mohli dát trošku na stranu. Případně až narazíme na toho psa. Si myslím, že tady to už nemusím úplně jako řešit. To můžeme rozstřídit. Ty karty docela odsejpají. Tak, teďkom 15. Tak, já jsem si je tady vyndal snad všechny. Měly by být 4 stejný ty desítky. Jeden, dva. Ale tady jsou dva. Tři. Ačkej, to jsou 3 ty desítky. Tady je 13, 15, tady je 7, 5, takže mi chybí ještě jedna ta desítka. Jo, je to tak. Takže ta desítka ještě je tady. Tak, takže teď to mám aspoň rozdělený. Takže začneme tou největší. Suď, halda, zamčené dveře, nábytek, mříže. Zamčené dveře, nábytek, suď, nábytek, halda, zamčené dveře, mříže. To je takový to, co se nálezí na... Tohle to jsou ty, co se rozkládají na začátek na ten herní plán. Ty jdou do toho nejdlustšího, do 15. Tam by se vešly obalený úplně v pohodě, jo? Takže to je tady. To možná takhle položím. Do té 13, to je to trošku menší. Jdou poslední záchrany a ty musíme nějak jako dát dohromady z více těch balíčků, protože já jich tu mám jako víc. Tak, tady jsou karty. Tak, tady jsou karty poslední záchrany. Plus k tomu přidáme tuhle tu jednu rozšíření, z rozšíření. Nebudeme to řešit a jde to do 13. Tak. Tak, pak jsou ty 4 desítky. Do jedné půjdou obyvatelé. Ty máme rovnou tady. Nevím, jestli tady mám nějaký k ním nějaký jiný. Nemám. Takže si myslím, že to je asi jako hotový. Do druhý můžou jít nálezy. Ty mám tady a myslím si, že taky úplně všechny. Jasně. Do další půjdu sirotci. A sirotci vůbec nevím, který jako jsou sirotci. Takže to ještě asi zatím necháme na straně. Noční nájezdy jsou jasný, ty máme tady. Kterou taky do týdny desítky.
Jsou karty osudu, kapitoly, úkoly, kapitoly, závěrečný úkol, ty se budou míchat s úkolama kapitoly, sem, tohle to bude jasný, tady jsou barvy, tady jsou zvláštní postavy, postava, tady je to asi jako jasný, návštěvníci, takže nevím úplně teďkom přesně, který ty karty jsou ty sirotci, oni mají... Ty jsou totiž rozšíření, ale jako jaký to jsou přesně karty, tak to úplně nevím. Myslím si, že tady jsou vinety, tady jsou ty moje vynálezy. Takže to úplně nevím, no. Tak na ty, tak ty teprve uvidíme. Sedmička a pětka. V sedmičce jsou osudy. To je tlustší. A v té úplně nejtenčí v pětce jsou barvy, protože těch je jenom pár těch karet. Jo, tam jsou... Na nich se vlastně jenom losuje to, kterou si vytáhne, jakoby kterou přečtete ten příběh. Tak... A pak tady máme ty dvojitý. Pořád ještě nevím, co jsou sirotci, jo? Takže na to narazím. Tady máme tyhle dvojitý. A ty jsou... Jsou tyhle ty. Dvě stejný, to znamená, to jsou farmáře a průzkum a nápady a vybavení jsou ty, jsou ty větší. Mně přijde docela, jo, pardon, ne, nápady, vybavení, události. Na tom je ještě... Nevím. Úkoly, události. Když vem úkoly, to nemusíme dávat do toho velkýho. Tak teď jsem z toho taky jako jelen. Ale když dáme úkoly o události sem. Jo. Vybavení nápady. Můžeme rozdělit. Protože ty jsou rozdělení na takhle na dvě půlky. Jedno jsou vybavení a jedno jsou nápady. Návštěvníci a postavy jsou poslední, který nám zbývají. Takže ty můžeme dát sem. Návštěvníci, postavy, můžeme dát zvláštní postavy k tomu. A vlastně ještě nám zbývají tyhle ty popisovací karty. Ty speciální, ale ty můžeme dát, jako si myslím, klidně tady do tohohle toho, protože vůbec nevím, kam jsme dali ty sirotky. Si myslím, že jsme je dali někam tady. Do některých z těch, do některého z těch přihrádek. Takže tak. Takže to si myslím, že bychom měli karty vyřešený asi. Tak, další figurky máme tady. Tak, tenhle ten insert. Tenhle ten docela pěkný vyhodíme. A zkusíme to tam jako nějakým způsobem nandat, jo. S tím, že... Musíme tam dát ty figurky. Ty figurky se do toho musí nějak nandat rovnou. A jestli to je jako celý... Jestli to celý bude stačit jako na všechny figurky. To se teprve uvidí. Myslím, že asi jo.
Tady jsou ty figurky parádní, jako v tom This War of Mine, ale dobrý je, že nejsou jako nějak extrémně velký. Takže nezabírají tolik místa. Dej se tam krásně jak naskládat. Ale tady je kočka. Ta jde určitě takhle do strany. Někde jsme vytratili kartu toho psa, tyjo. Ale to je asi jako jedno. Tady je sirotek, ty siroci asi jdou sem. No hele, zdá se, že všechny figurky jsou osazený, takže to vypadá dobře. Takže zkusíme to tam nějak naskládat, jo. Lokace. Kdyby jsme tak to, ne? Kdyby jsme tak měli ještě to představu. Jo. Lokace by teda měly jít sem. Podle nákresu. Vedle toho by měly být obyvatelé. Takhle na zemi. Takhle. Vedle toho farmáři. Průzkum. To už nevím, co konkrétně jsou ty. Průzkum, víme, ten je tady. Lokace. Tyjo, tohle to budou asi tyhle ty lokace. Spíš. Tak, tady jsou farmáři. Průzkum. Úkoly. A události jsou takhle. Samozřejmě, když to dáte do obalu, tak to tam bude mnohem líp sedět, jo. V tom tom. Vybavení a nápady jsou takhle vedle toho. Sutě haldy mříže. To znamená, to je takhle. A pes, kočka a zoufalá opatření, to jsou tyhle ty, ne? Ty a já, ne. Jo, to je tady. Když jdou takhle. Tak, teď tam jsou... Teď jsou tam ty... A úplně nevím přesně, jak to tam je, tohleto. Tohleto je tam tohle, takhle. A v tom jsou ty... Já nevím, jestli je to ono. Je to asi ono. A v tom by měly být žetony postav, jenomže to jsou tyhle... Jako... To jsou tyhle ty, jo. Ne, to nejsou tyhle ty. Tady budou kostky. To je celkem jednoduchý. Nevím, jestli jsou tam ještě nějaký jiný. Jestli jsme někde ještě něco nezapomněli. Možná jo, ale na to narazíme časem. Tak, já jsem teď to musel trošku střihnout, abych našel ten správný ten a už to tady vyplňuji žetonama. To jsou teda ty žetony obležení.
doufejme, že se mi to teda jako nějakým způsobem podaří dát dohromady. Ono toho je tady opravdu hodně. Těch žetonů je tady opravdu hodně. Tak. Tady se různě nandají tyhle ty. To je asi jako úplně jedno. Tak, takže tím jsme měli tenhle ten držák těch obležení žetonů. Takže ten přijde sem nahoru na ty figurky. Tohle to je jako hodně, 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 tak aby se to nevysypalo. Tak, zdroje a suroviny. Je další, co vyplníme. Tak, to je tenhle ten držák. Do něj přijdou. V první řadě. Tyhle ty, to znamená různý dřevo. Voda. Ozubený kolečka. Tak, ještě by do toho měly přijít tyhle ty prázdné destičky. Se dávají potom sem. A ještě by do toho měly přijít tyhle ty žetony. Potom ještě ten žeton na označování úkolů. Znamená tyhle ty písmenkový. Ono naštěstí Disworld Mine je jedna z těch her, která má daný jakoby systém, jak to máte skládat do krabice, takže ono ve finále jakoby máte to, pokud jste to poctivě jako já nějak uklidili, tak to máte rozstříděný relativně. Jo, takže tohle to by mělo být asi OK, pak mi tam budou chybět ještě nějaký tyhle ty žetonky, ale já nevím, kde je mám. Jo, už je vidím, ne, mám tady. Ačka, já to zkusím tady vysypat, stejně tohle to budeme dělat asi brzo, takže já je tam ještě nandám. Jo, tohle tady, když si potřebujete vyrobit ty custom, tady třeba je, mám zmražené jídlo, jeden custom žeton. Tak na to používáte tyhle ty prázdny. Ty se používají taky, to jsou příběhový. Tak, takže tohle to by mělo být položený tady. Tak. Takže to bychom měli být zase o kousek blíž k cíli.
Teďkon budeme dávat další držáky na žetony. Začneme tady těma, protože sem se budou dávat ty základní. To znamená únava. Odstupňovaný podle těch základních vždycky jsou u sebe. Ty trojkový jsou potom nakonec. Takže ty trojkový jsou potom ty umírací. Tak, zranění. A to se potom zrychlím. Takže máme vyplněný ty klasický žetony těch stavů. Teď ještě mráz, čekání, zabednění a tyhle ty žetony. Takže ty mám tady. Zase to máme docela jako dobře rozstříděný. To znamená zabednění. Prdneme sem takhle, zabedníme je tady na straně. Mráz, mráz, mráz. Těch je hodně, ty budou ve dvou vrstvách, čekání, ty jsou tady, poslední zabednění. Tak, další platíčko, který teda bude tady. Tak, teď to platíčko s těma surovinama veliký. Tak, to je předpokládám tohleto. Nebo ne? Ne, to není tohleto. A ještě tohleto. Tak, tohleto, do tohohle toho přijdou různý ty suroviny. A vzhledem k tomu, že ty suroviny já mám rozstříděný podle druhů, tak to tady vysypu a nandám to tam postupně. To znamená, tady třeba je úplně jasný, že ty léky prostě jdou sem, do těch velkých křížů. A obvazy hnedka pod ně. Že tady to bude celkem jako, si myslím, jednoduchý. Bylinní léky, ty vypadají, jsou úplně nahoře. A chemikálie jsou tady. Případně tady. Divný je, že mi jedny chybí asi. Nebo vypadá to tak. Tak, tady ještě přijdou ty zelení. Jo, já mám tady ty chemikálie. Tak, ještě sem přijdou takhle bylinky. Tady takhle káva. Syrový jídlo. Tady v těchto těch velkých čtvercích. Nevím po koliká. Konzervy v tom největším, to je jasný, pak je tu nějaká zelenina. Zeleniny není nikdy dost. Tak, cíga, ty budou úplně jako jasný. Ty budou ve dvou řadách tady nahoře. Cíga jsou dobrý na stres, ale jenom ve hře samozřejmě, ne v reálném životě. Nekuřte. Tak, ještě tu máme nějaký to kafe. Pálenka, čistý líh. To už jsou taky jako dobrý. To jsou taky dobrý suroviny. Taky na stres dobrý. Tak, pálenka tady. Tak, cukr. A ty bylinky nakonec tady. Takže, tohleto si myslím, že se nám taky podařilo. A nejsem si úplně jistý, jestli, jo, je to tak. Tady máme jednu pálenku a to, že to nesedělo úplně tak hezky. Tak, takže tohleto je taky úplně krása. To tam bude takhle. Tak, to tam pěkně sedí tady dole pod tím, za tyhle ty kroužky. To kvituju. A teďkon potřebujeme ještě ten držák s těma kulatýma.
Tenhle ten je na ty speciální prostě žetony, které jsou z toho rozšíření, nevím, jak se jmenuje, Příběhy města Sutin, kde tady jsou nějaký ty zmrzlí lidi. Tady budou ty ruce. Vakcíny. Mimochodem tohle je zajímavý. Nebo zajímavý. Tady v té hře jste hledali vakcíny ještě dřív, než to bylo cool. Tak, tady je ten mráz. Ale pod ním to vypadá, že bude ještě tenhle ten žeton toho. Tohle to vůbec nevím, kam patří. Tak ještě tu jedna vakcína. Tak tady do tohohle toho ty oči. Tady máme ještě jednou tuhle, tam potom dodáme ještě do toho zbylýho. Já musím tady ještě teda vyrobit, nějakým způsobem vymyslet tuhleto. To znamená, tuhle bude takhle. Tak, tady asi dáme tohleto. Takhle a takhle. Tak, tím máme další takovouhle destičku, která je daná nějakým způsobem na tom. Ale já se ještě podívám, tady si dám tohle ten custom, ještě jeden žeton, ať se nám tady nestratí. Tak to znamená, tohle je tady takhle. Tak už to do sebe pěkně začíná všechno zapadat. Tak a vlastně nám už budou zbývat vlastně jenom tyhle ty žetony. Kde tyhle ty budou vpravo, to znamená, tady bude brokovnice, nůž tady dole, nábojnice, ono to krásně všechno pasuje tam, kam přesně má. To znamená, že jako to rozdělování je úplně jako těžká pohoda tady v tom. Akorát je ten obrus prostě to udělat na začátku. A hrozně dobře se to z toho bude hrát, že jo. Protože to prostě bude tam jako moc toho vyndavat, že jo, rovnou. Což je strašná výhoda. Tady ještě jedno zranění jedničkový. Se nám tady taky zatoulalo. Je fajn, že to člověk hnedka najde, že jo. Tak, samopál, potom tady máme ještě teda rozbitý samopál a rozbitou brokovnici. Je dobrý, že to má všechno ty, že to prostě jako snadno z toho všeho vyndáváte, jo. Že jsou ty zarážky, to se mi prostě líbí. Ten insert je velice chytře jako vymyšlený. Tak, nábojnice. Takže to máme tu část s těma zbraněma. Na druhé straně tu část s těma dalšíma věcma, jako je lopata. Jako je pila. Tady je zase ještě jeden žetůnek. Jako je kniha, jako je mechanická součástka. Jako je elektronická součástka. Jako jsou šperky. Jako je rozbitá kytara. A funkční kytara. Jako jsou šperháky, které jsou extrémně užitečný. Filtry. A tak, mechanická. Šperky elektronická, filtr a ještě jedna elektronická. Takže tohle to máme úplně taky naplněný. Já zase opět si zvednu tohle, ještě si tam přidám tohleto.
A to vypadá, že už je poslední. To. A tohleto je daný takhle. Tak, tohle je daný v té krabice takhle. Tak, chodby a místnosti. Že my jsme někde zapomněli přidávat. Ty sirotci, já nevím, kde jsou, ty. Osud je úplně tady na kraji. Vedle jsou ty sirotci, a to nevím, kde jsou ty karty. A tady to budou tyhle ty obě dvě jako přehrádky budou tady, že jo. Asi jasný, že už jinak by se už nevešly. Tak, takže ty jsou tady. Tady to je tam pro tušku. Prej. A tady ještě tohleto. Do čeho by si měli dát ty stoky. Tak, do toho jsou takhle ty stoky. To tady je takhle. Tohle je tady na tušku. No. A to je asi všechno. Tak tohle to dáme na stranu. Tady jsou nějaký přehrádky, které jsou nevím na co. Já bych se musel podívat ještě na nějaký fotky, jak to vypadá, když je to tam všechno daný. Ono obecně jako ty fotky by byly úplně jako super, kdyby to tam bylo úplně všechno. Vidět, protože David tam dává takový ty gify, ale to je celkem běs ty gify, protože z toho to, ale je to prázdný, tady to vypadá, že je to prázdný. Tak, to znamená, že teďkon je důležitý tam nandat ještě všechny ty plány, protože to si myslím, že se snad podaří. Tak, hele, tady bude důležitý nandat tam ty deníky, že jo, protože na ty to přesně je válečný deník, svazek první. Ti by tady měl být jeden. Váleční deník, svazek druhý. A tohle je ta hlavní kniha příběhů. Ty bláho, sedí to jak prdel na hrnec. Nevím, jestli tam teď přijde ten herní plán takhle. Možná, že tam spíš, že tady je strašný jako spousta ještě dalšího materiálu, jo? Protože to jsou hlavně další herní plán. Ještě tady jako pravidla, ale je tady hodně ty sejvovací tabulky, ale je tady hodně scénářů. A hodně knih pravidel. Ale to už nevadí, protože ono, když to tam dáme takhle, ty obálky Legacy dáme takhle, tady dáme to sejvovací to, a i když to dám takhle na to, tady mi trošku něco jako vadí, no. Na této straně, ale to nevím úplně, jestli přesně jako je problém. Tak i když to tam dám takhle. No, úplně zavřít to jako nejde teda. Úplně zavřít to jako nejde. Ale dámy a pánové, jako zbavili jsme se dvou krabic. No. A je to tam všechno. Je to tam všechno a myslím si, že je to celkem úspěšně. Je možný, že jsem třeba něco nedal úplně jako správně do té krabice. Je možný, že by se to tam dalo ještě nějak jako rozumějíc třeba poskládat. To, jak to přesně jako má být. Já se budu muset pořádně projít ty fotky. Ono při tom natáčení, při tom vymýšlení toho, jak to tam dát, to není úplně jednoduchý a ta krabice je trošku jako nestabilní, protože tady jako mám někde něco jinak blbě vysoko. Znamená, je možný, že ten plán, kdybych tam nějak jako vymyslel tady dole, takže je možný, že by se to jako zlepšilo. Ale na to ještě kouknu, nebo mi napište do komentářů, protože pokud máte ten inzert a pokud se vám to podařilo, ale každopádně já si myslím, že úplně skvělá práce, zase opět od inzerty.cz, mrkněte do popisu. Tam najdete odkaz na tenhle ten insert a pokud máte rádi This War of Mine a máte obě dvě rozšíření, tak se rozhodně poříte, protože tohle vám ušetří strašně času při hraní i při tom setupu. Tak jo, já si myslím, že tohle to bylo hodně dlouhý. Myslím si, že to jste tam viděli, jak jsem se s tím krásně popral a já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a čau čau.